Vítejte u dalšího dílu Operace kvízu, no a dneska to bude domácí mazlíček. Jdeme na to. První je piliny. Druhý je papoušek. Třetí je králík. Čtvrtý je psí bouda. Další je... Ježiš, co to je? Podkova. To se asi radši... Otěž. Další tady máme psa. Neboli pes. Další tady máme klec. Další tady máme had. Další je kůň. Další je ještěrka. Další máme kotě. Sokol. Mor. Ne. Myš. Holub. Tohle to je sedlo. Veterinář. Sláma, ne. Seno. Míč. Želva. Zlatá rybka. Morče. Sláma. Akvárium. Křeček. Byl v comebacku. Křeček, Míreček. Hřeben. Klasika, reklama. Hle, mížď. Krysa. Pod. Kova. Ježek. Voda. A andulka. Poník. Sušenka. Pavouk. Tuhle to je. Jo, to se tam. Taková ne. Jak se to jmenuje přesněji?
Takže lidi, je to ohlávka, no tak to bych nedal. Další máme mísa. Další máme... jak se to jmenuje? Čin, či, la. Další je žába. Další je... jak se to jmenuje? Tuto. No, kartáč, ano. Se vám nechal chvilku přemýšlet. Další je to. No, co to je? Fredka. Tuhle to je nějaká ta klec, nebo... jak se tam jmenuje? Otě. No. To je to úplně nevím. To nám teda pomohlo. Takže lidi, já nevím úplně, co to je, ale je to kotec asi. No, je to kotec. Vodítko. Ropucha. Náhubek. Leguán. Poštolka. Obecná. Obojek. A plot? Ne. Tohle to je ohrada. Plot. Takže je to padok. No tak to bych nedal. Dále tady máme holuba. Další tady máme. No. Postroj. A poslední. To je nějaká ta. No. Lidi, je to luňák. Tak jo, takže pokud se vám tady to video líbilo, budu moc rád za každý like. Odběr, sdílení videjka, no a čus, máme zase dalšího toho kapitolu.